Jo, man, what's up? My teďka jdem trollit takového malého kida, kterýho jsme našli tady na Minecraftu. Doufám, že se vám to bude líbit, s ním vzduš. Kámo, ale... Tak napiš, jako tam... Ty jsi to jako tam má fotku, jo? Přidal si ti tam ten Maxim Schulz? Ještě nic tě nepřišlo. No, já tady mám nějakého Maxima Schulza, s nějakým králíkem, nebo co to je? Svého foto. Tam máš králíka, bobka, ušák. Králík je bobka, ušáka. Kámo, lidi, řekněte, že to vypadá jak králík. Ty tak debil, A na fotku králíka řekni, že to je pes. A na čem to je vyfocený? Tak já to zkusím ještě. Maxim. Turbulence. Tam dej. Ne, bože. Kde to je on, ne? Typek tam je... Já to nevidím. Ne, počkej. Ale dál. Teď tady někdo psaný. Dej si toho králíka. No, já jsem si ho přidal. Napiš mu, že jsem si ho přidal. Přidal jsem si tě. Co je, tak musím působit důvěryhodně. Můžu si tě a já přidat. Ne. Ach jo. Počkej, on mě volá. On mě volá, počkej, on mě fakt volá. Počkej. Počkej, tak ticho, tak já přidám, jo? Kámo, tak 3, 2, 1, teď přidal jsem ho. Hej, kámo, tak to. Čau! Čau. Čus, kámo! Kámo, ty jsi tam napsal úplně jiný Skype. To není pravda. Ach jo. To máš fotku rohlíku. No tak, protože to žeru každý den, nebo? Jasný, ne? Kolik je? Ne? 15. No, jsem velký kluk. Je 18. Fakt? Tak to je ty. Tak proč hraješ Minecraft, když ti je 18? Mě to baví. Mě ne. To proč hraješ? Protože to hrám s kamarádama. Spíš si tam hledám kamarády. No já taky. Já už mám na 10 Skypeů na někoho z Minecraftu. A taky hraješ na Game Teamu? Ne. Škoda. To je strašně dobrý. Jo. Protože jsem majitel, kámo. Jsem Monty. Tak co, jak ti dneska šla škola? Já mám volno. Fakt? Jak to, že máš volno? Ředitelský. Tohle nemáme volno. Ředitelský, protože učitelka všechny 5 učitelů onemocněla. Ho. Oj, co to je? Počkej, já se jdu vykakat, jo, počkej. A jak se jmenuješ ty? Já, Thor,
brácha nevlastní. Ale já se jmenuji Viktor, ne Viktor. Co? Máš taky Skype? Co ti hrábl? Co má hráblo, prosím? Jsme v klidu. Úplně v klidu. 1, 2, 3. Tak jo, lidi. Oh. Viktore, Co? budeš ven? Viktor! Budeš ven, až No, ne, až nám skončí družina? ne, nechodíme do Sydney z vlastní školy, před družinu nemáme. Ale já jsem v družině. Co? Já jsem v družině, vole. Tak uveď. Tak uveď. To hraješ ještě za hry. Co? Co? Co hraješ za hry, Šulcu? Neříkej mi Šulcu, vole. Nebo co? Já jsem Maxim Konstantin Šulc. Co mi jako uděláš? Nic. Co si jdeme zahrát? Nevím. Prostě to nevím. Betky? Bedwars si můžeme zahrát. Jo, jsem zahrát Bedwars. Na kubku? No, peskečka. Jdeme si zahrát betky na kubku. Tak jo, tak jdem. A kde jsi? Single player Bedwars. Čekej, já tam ještě nejsem. 71. Protože já jsem se připojil někam jinam, sakra. No, tak počkej, dám lobby. Jo. Promiňte, já mám Do čeho? syndrom. Já nevím, počkej, tak Queplay tady. 71. Já jsem tam, počkej, jenom má register. Mě se konec nevidíte, jo? Minecraft. Hej, jsem tam. Čekej, mě nikdo nevolá. Jo, tak ho přidej, budem hrát s ním. Lidi teďka je často stříhnout a až ten týpek přijde, tak zase ho přidáme, jo? OK lidi, teďka je asi čas to ukončit, jo? Tak jo lidi, doufám, že se, no, bude to trolling, ne? Tohle fakt nebylo domluvený, ale... Fakt ne, jako fakt ho neznáme, prostě jsme ho pak potkali na Minecraftu. Neříkej mi Šulcu, vole. OK lidi, teďka je fakt čas to ukončit, já se s vámi loučím a zduř!